nechce, rádo by slavné pivce, abych jistě byl, že neslíbil jsem lásku žádný děvce. Družstevnice, mňuša kulak, elektrikář, co zná nulák, žena v pravdě mužských profesí. Vítáme vás u 6. dílu Ratolesti města Milevska. Nacházíme se v amfiteátru Domu kultury, kde dnes máme upálit čarodějnici. Bude to obrovská akce, myslím, že se máme na co těšit, takže neodcházejte a koukejte se na nás. Připravovala jsi se hodně na dnešní čarodějnický den, nebo svůj kostým připravovala jsi dlouho? Tak my už ho máme od minulého roku. Zde tyto ženštiny byly obžalovány z čarodějnictví. Jejich obvinění bylo naším soudem prošetřeno a přitom bylo zjištěno, že zaklínadla různá čarodějnická a průpovídky nesrozumitelně zahuhlat umějí, ale zpívat neumějí. No to snad není možný. Děti, věříte tomu, že to tady neumí zpívat? No to je teda pěkná ostuda. Co ostuda? To je z ostudy kabát. Pejšku nás, co děláš, jsi tak vese skále. Řekl bych tam, nebyl sám, hop a skákal dále. Kolik je na světě moří, kolik je na světě řek, kolik je smutků a hoří, kolik je rozlitých mlék. Toho i toho je mnoho, toho i toho je moc. Jediné slunce je jedno, a to když zajde, je noc. To bylo úžasné. No, výborně, nejlepší potles. Prší, prší, lence, léka, koníčky, pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Vyběhnul ze vrátek v košilce bos, a pak si zpíváme já i ten kos. Tra-la-la-la, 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 tra-la-la-la. Čmeláci basují, švrtci zvoní, zpíváme na jovou pod jabloní. Malí dopředu, větší dozadu, ruce pod bradu, soud tady odsuzuje tyto čarodějnice upálení na velkém ohni, a to i hned. Lichře Katovská, konej svoji práci. No tyjo, ten kouř musí být vidět až na náměstí. No a ještě dál, za Dilaterou horami, Dilaterou s řekami. Dnešní kapely Talisman pana Miškára a ptám se, jak se vám dneska líbilo publikum? Vynikající, úplně špička. Myslíte si, že letošní čarodějnice byly prostě lepší než ty dosavadní, co probíhaly v Milevsku? Jo, těžko to můžu posoudit, protože já většinou, když byly čarodějnice, tak jsem byl v práci, takže dneska v letošním roce se mi to líbí, výborný, fakt líbí. Myslíte si, že jako koncert dneska to byl jeden z lepších pro vás jako kapelu? Tak hraje se tu velmi dobře, lidi jsou úplně špičkoví, takže těžko se dá posoudit, ale jsou fakt dobrý. A jak se vám líbila ohnivá show? No, to jako, je to kaskadér, já bych do toho nešel, fakt ne, já se, oheň mám rád takhle na dálku, to ne, já ho obdivuju, protože já bych uhořel určitě. Já si myslím, že to bylo super, každopádně vám děkuju za rozhovor a snad se někdy příště s kapelou Talisman zase uvidíme. Budeme rádi, děkuju. Děkuju. Vedle sebe Firemana Petra Kozáka a já se ho ptám, jak ses k tomu vlastně dostal?
Tuhle otázku jsem někde slyšel. Úplně jednoduše pocházím z Pelhřimova, nedalekýho odsáď, město rekordu a kuriozit a přes to blbnutí tam. A jak dlouho to teda děláš? 8 let. A co všechno zahrnuje to tvoje vystupování, jako nějaký vyplivování, ale a ještě něco dalšího asi, že jo? Tak tu plivání bych upřesnil na chrlení ohně. Samozřejmě snažím se dělat jakoby dvě části toho fakírského umění. Jedna je taková modernější, která je spojená s pyrotechnickými efektama. Pak je druhá, ta klasická, střepy, hřebíky, opalování těla, polikání ohně. Tak to musí být příjemný asi, no. A došlo někdy u tebe k nějakému zranění na vystoupení? Na vystoupení to byly většinou jenom nějaké drobné zranění, drobné popáleninky, jsem tam nějaké říznutí, opálený fousy a takové blbosti. No jak si u nás dneska v Milevsku líbilo? Mně se v Milevsku líbilo tak jako vždycky. Milevsko je prostě úžasný a já jsem strašně rád, jezdím a je tady skvělý publikum, skvělý pořadatelé, skvělý akce. No tak já moc děkuju za rozhovor, doufám, že se potkáme na bartolomějském posvícení v srpnu. Já doufám, že jo. My ti to zařídíme. Tak děkuju moc za rozhovor a měj se krásně. Holky, vy taky, děkuju. Tak to byly dnešní slavnostní čarodějnice, respektive pálení čarodějnice. Já doufám, že jste to užili minimálně jako my a doufám, že se sejdeme u dalšího dílu Ratolestí města Milevska. Loučí se s vámi jak Nina Radostová, tak Daniela Tolingerová a u příštího dílu naschledanou.